Y también vengaba. Dobro, ve stil tu. Myslím si, že ho nedoženem, hala. Ne, on je tady někde. To se sklonej. Ne, tak není. Je tady, co říkám. Máš ho? Ale vem ho, zabij ho. Je tady, pojď, pojď ho, pojď ho. No, pojď ho. No, pojď. No, pojď. Double. Hezký, ne? Jo. Ten Teemo je tady ještě. To říkám. Nevadí, sorry. Nice. Jo, počkej. Už tam běžím. No, máš tam tripla. Jedno no, jsme vyhrali, ale to ne. Máš three gold. Tam. Jsme zabili mate. Hezky. Hezky. Draka. To jsou hodný, no. Smite ten, smite. Hezky. Hezky! Yeah.
Nepřátelský inhibitor bude brzy obnoven. Já jsem se schovával! Vítězství!